jsme jak prasátka ve psíci. Takový vody. Hezký, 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 hezký. Já tam mám cestu. Hezký. Ty vole, já to prostě nehodím takhle normálně. Co? Nemáš pevnou základnu, ty vole. Tu jsem ztratil včera. Kdyby přiběh nějaký pes, tak chtěl mě počurávat. To udělám já. Sluníčko začalo hezky svítit. Co tě leží, Pepo? Mám zvedat. No jak chceš, jak se ti leží? Ty to by mělo opalu. No asi jo, no. Budeš mi přismahlej ksicht. A palce, a palce u nohou, počkej. Ty má prostě to spadlou. Jsi v záběru. Asi to moc nekopej. No, tak akorát. Kufr, no. Takovýho placáka. Tak. Tohle polská pláž. I Leo by nám záviděl.